Jde baba a boje. Ano. Jde baba a boje. Těba. A hudba. Hraj. Dobrý paradíčka. Andriva. Sola. Chceš padnout?
Jiro je koně, 14, 13. Hop to! Nech má to, ve mně to. Hej, kamo! Máš to tam? Hej, koněka tam pláče, až je to normální! Toto pôjde do toho, jak sola. Bože, ma máš. Počúvaj. Milo ide. Momo, telka, točí ťa telka. Lesi. Lesi. Juki, čau. Juki, čau. Juki, čau. Neviem, ale zatlieska nám. Juki. Juki.